Milí a vážení diváci, vítejte u předpovědi na rok 2022 od Fěry Váhrady. Ahoj, Věrobo, buď u nás vítána. Děkuju, ahoj, Alžběto, ahoj, diváci. Na tvé astrologické, a já myslím, že dneska to nebude jenom o astrologii, bude to i o výkladu karet a možná trochu numerologie. Jsem uh -huh. moc těším. Tak, Hary, jaká bude první otázka? Bude příští rok lepší? Ano, to se ptají všichni. Ano. A nikdo se do těch předpovědí moc nehrne, že jo? Vlastně určitě, protože nevíme, ale jisté je, že vlastně naše mysl je stavitel. Takže prostě záleží na tom, jak přistupujeme k těm věcem, který se dějou kolem nás a myslím si, že spousta lidí je vlastně um, takových nevědomně konzumních prostě a vytvářejí pořád stejnou realitu. A my si máme uvědomit, my, co jsme už trošku na cestě, tak si máme uvědomit, že opravdu všechno si tvoříme a všechno přitahujeme do svého života. A tento rok vlastně um, je pod vládou Saturna, když to natáčíme v říjnu 21. Ano. Tak to už samo ukazuje, že vlastně Saturn je ten učitel a takový tvrdý vlastně prověřovatel našich životů, tak proto i ten rok byl docela náročný v oblasti. Zdraví v ekonomické oblasti, v rodinných, partnerských stazích, ve všem. No a ten předešlý rok, kdy začal ten zlovit v roce 2020, tak to byl zase rok Luny a to je o zdraví, že jo. Hmm. Takže ten taky opravdu byl poznamenán tím vlastně tou lunární energií. No a teď rok, který je před námi, tak je šestkový. Každý se čte, že 2022 je číslo šest. A šest je takový nádherný číslo vlastně domova, rodiny, lásky a tak dále. Ono, ta šestka patří taky k Venuši. Jo? Vlastně je to takový už podle Pythagora, ten kdysi řekl, že to je vlastně takové vedle sedmičky posvátné číslo, protože když si sečteme 1 plus 2 plus tři, tak je to šest. A když znásobíme jeden krát 2 krát 3, tak je to taky šest. Jo? Takže je to takový kouzelný číslo. A navíc tenhle rok nový, vlastně jeho vládce bude Jupiter. A to je v astrologii vlastně ta nejšťastnější planeta. Jo? Patří ke střelcům a vlastně ta vláda toho Jupitera by měla všechno tak prosvětlit, prostě pročistit a uvést do nějakého trošku jako řádu. No. I když ten řád vlastně vytváří Saturn, ale to, co, k čemu my se máme probudit, je radost. Jupiter, planeta štěstí, co víc si můžeme přát, stojí v podstatě na, opa na, opačné straně, co Saturn, ten přísný učitel, který neustále má zvižený prsa, dohlíží, jestli teda děláme věci správně nebo Ano, ne. i když teď vlastně ještě stále ve stejném znamení, ve znamení vodnáře a koncem roku 21 letošního roku se přesune do ryb. Takže vlastně ryby, znamení ryb se může těšit na to, že se jim trošku uleví a tak, tak, prostě i nám všem ostatním, že vlastně ta saturnská zátěž toho Saturna v Kozorohu, který byl jako vlastně v voňském roku, tak to bylo opravdu těžký a svízelný. Já bych řekla, že vlastně postupujeme po takových malých Krůčcích, postupně jako nahoru. No. Mm -hmm. že, že u každého je ten progres jiný. Ale jako já teda si myslím, že se máme vrátit opravdu k sobě, k té jednoduchosti, k té podstatě praví, že my máme tak zavěrovaný hlavy. A, takže i ten vir to musel nějak vlastně ukázat, jo, ta, ta naše složitost toho myšlení, toho žití, všech těch technických věcí, jak jsme vlastně takový úplně pod vládou jako ty vlastně virtuální reality. Jo. Když se projedeme metrem nebo jsme kdekoliv, tak všichni jenom zírají do těch mobilů a večery tráví buď u televize, nebo u těch počítačů. Takže my vlastně už jsme jako se pomalu přesouváme do nějaký virtuální reality. Mnoho lidí tak žije že? a to je špatně. Takže všechno zjednodušovat a prostě žít úplně jinak, líp v souladu s přírodou. No. Je to jednoduchý, no. Je to jednoduchý, ale pro některé Ano, já To vím. provést ano. Teď. ano. Jinak je to jednoduchý. Jo, ano. <laughs> Takže Věruško, co se určitě příští rok zlepší? Vibrace roku, protože letošní rok pětka, ta teda byla hodně zná. Mimochodem, já jsem za jeden rok letošní udělala tolik změn, co jsem neudělala za posledních deset let. Mám Takže jsem podobně. Tu pětku pěkně ano. dolaďovala. Ano, ty taky, viď? Ano, mám to podobně ve všech oblastech, ať to bylo zdraví, ať to byly, byla práce, finance, no. partnerství. Úplně ve všech věcech se mi udály obrovské změny. Bylo nutné prostě opravdu k tomu nějak přistoupit a, a, a prostě měnit se, no. Nedá, ale vnitřně, no, že jo? V... to je vlastně ten základ. Zemní. Ano, ano. My si můžeme hledat, co namalovat na obličeji a vlasy a oblíce, ale ta základní změna je ta vnitřní. Jo. A vlastně dojít k nějakému. Ale myslím si dokonce, že vlastně pochopila jsem až teď, co je teda řečeno v Bibli, že blahoslavení chudí duchem. Já nevím, jestli to je úplně nejsprávnější jako překlad, ale já to teda. Si vykládám tak, že čím vědomostí, tak tím je to horší, jo? že je lepší mít méně informací, ale opravdu ty čisté, pravé informace. Který vlastně slouží člověku, že to je, My jsme na různých jako přece jenom úrovních mysle, mysli, úrovních vědomí, že jo, emocionálních a, a tak dále, ale že to nejdůležitější je opravdu všechno brát tak nějak v lásce. Jo. Ona, je to, ona je to fráze, ale je to tak. Určitě. A... Určitě tím i chtěli říct, když žijem tady a teď, určitě se nám žije líp, než myslím právě v tu chvíli, než být zahlcený myšlenkami ani nevnímat, co se děje právě tady a ano, teď. Když poslouchám třeba různý rozhovory, čtu spoustu knížek celoživotně, tak se říkám, co z toho se mě opravdu dotklo. Jo? Velmi málo, vlastně tak, že by to zarezonovalo mojí duší a dalo mi to nějaký vědomí, jo, a je m, a nějaký jednoty. Vlastně o to jde, že my, si my se máme opravdu vlastně dostat k té jednotě. Já třeba chodím po ulicích a říkám si, tak jsme jednota, ale tamhle ten člověk se mi třeba vůbec nezdá, nelíbí, že jo. Často tady mluvím o tom, že jsem na andělu, anděl ještě místo v Praze. A ty lidi, které potkávám, jako, hm, a říkám si, ale na nějaký bázi jsem s nimi jednota. A když si to řeknu, tak vlastně nějaký můj vnitřní stav se změní, jo? Hmm. že se to uvědomím. Já si to jako takzvaně zvědomím, že to tak je. Takže přestanu něco hodnotit, soudit, kritizovat a tak dále. A myslím si, to. Up Ukazuje teda i ty volby, a celková ta atmosféra vlastně v naší společnosti, jak jsme rozdělení, mm -hmm. a že máme jít k té jednotě, vlastně k té lásce. A myslím si, že takový to, co nám to vlastně zrcadlí, to jsou právě vlastně ty prvotní křesťany. Vlastně to opravdový čirý kristovství, jo? Že to je to je něco úplně jiného, než vlastně ta instituce, ty církve vlastně předvádí, co říká vlastně, to se někde ztratilo v překladu. <laughs> vlastně ta pravá informace, ta vibrace. A, a myslím si, a myslí se to hodně lidí, nebo že je to dáno, že vlastně ten další jakoby, příchod toho kristovství, takže to je v kolektivní mysli. Jo? A že velkou roli v tom máme sehrát, právě my tady ve střední Evropě. Slovani, Češi, Moravané prostě. A že se k tomu probouzíme. Jo? Že opravdu, kdo naslouchá tomu hlasu, tak se mění a chce mít rád. Jako chce být jako lepší člověk. Jo? Jirušku, aby jsme neutekli od toho tématu, astro, astro tématu, ano. Ano, protože já myslím, že diváky bude zajímat, jaké bude jaro, nebo v jakých energiích bude jaro, léto. To, to jaro 2021 bylo ano. teda nesmírně náročný. Ano, ano. Pustím tak. se do toho, protože všechno si nepamatuju, tak jsem si to napsala. Takže Saturn ve Vodnáři bude od, je tedy od 17.12.21 až do 7.3.23, takže tam prověřuje všechny vodnáři a ty lidi, kteří mají třeba ascendent ve vodnáři nebo mnoho planet, takže vodnáři jsou v takovém výcviku. Lze to poznat i z toho, když vlastně chodí do, do té poradny nebo mi volají, nebo určitě mnozí kole, kolegové se mnou budou souhlasit, že to tak je. Prostě ti, co jsou vodnáři, tak jim kozorohové jim předali žezlo a mají ty zkoušky vlastně takový, jako ty. Prověřování. Jo. Jupiter je vlastně taky ve vodnáři, ale přesune se koncem tohoto roku, 30.12. se Jupiter přesouvá do znamení ryb. Takže rybičky by měly mít tak jako šťastnější období. Jo. Oni si to zaslouží, protože jsou to takové cítové a jak se říká, vlastně toto 12. znamení, poslední. Takže oni vlastně tvrdí se, že obsahují všechna předešlá znamení. A kdo žije vedle ryb nebo s nějakou rybkou, tak ví, jak mají ten život složitý pod tou velkou emocionalitou a s tím vnímáním, no, ano. A jak se ten Jupiter v rybách cítí? Jak to bude vyzařovat na společnost? Uhum. Protože ryby jsou právě takové intuitivní, tak bych řekla s tím, že je vlastně Neptun v rybách po celý rok 21 a 22, takže to bude hezký spojení jo? Jupiter a Neptun, uhum. že vlastně by tom, protože Jupiter patří ke ke znamení střelce a je to taky takový jako učitel rádce velekněs. vlastně, jo, můžeme k tomu přiřadit k Jupiteru kartu z Velké arkány číslo 5, Velekněz neboli her, Hierofant. Takže tam bych řekla, že vlastně to bude pěkný spojení, že vlastně to může ozářit tu naši společnost, že budeme pravdu jako hm, hledat věci, které jsou podstatné, že od toho materialismu nás teda už odvádí i ten Pluton v, Pluto v Kozorohu, kdy vlastně ten dlouhodobý tranzit uh, přináší takový to, že uh, si říkáme, jako, co je v našem životě potřeba a co ne. Co musím mít? Spoustu věcí mít vůbec nemusím, jenom mě zatěžují jo, vlastně, nebo... Um, na vlastně takový to hromadění majetku nebo na, naopak jako ty stížnosti lidí, že něco nemají. Jo? Vlastně šťastný můžeš být leda tady a teď. Nic jiného neexistuje. Minulost ta byla. A budoucnost nevíme, jaká bude. Mm -hmm. Jaká bude, nevíme. Mm -hmm. Ani věžci, ani astrologové, ani prostě nevíme přesně, co jak bude, protože my si to vytváříme. My si to vlastně, tady mám takový oblíbený citát, vše, co žije na Zemi, je podřízeno vlivu hvězd, ale moudrý ovládá hvězdy. A tak to je. Hmm. Takže my máme pracovat vlastně s těma tématama, který chodí do našeho života. Prostě co dělat? I když se někdo vůbec nevěnuje prostě nějakým ezoterním vědám a tak dále, tak jako ty témata zažívá, chce, nechce, přicházejí do jeho života. Ať už je to v oblasti jako osobní, partnerský, ať je to v, osobi, v oblasti pracovní, finanční, zdravotní. Všichni jsme v takovém kotu. A vlastně ten kotlík se vaří a vaří a vaří. A my musíme vlastně vydat ze sebe jako to nejlepší. No. Takže v podstatě to by byl začátek roku, že teda Jupiter přejde nebo ano. už bude v rybách ano. a nějaký způsobem začne ovlivňovat nebo začne vyzařovat na, na společnost se jiná témata, než byla minulé, minulý rok. Tak ano. samozřejmě politika bude dál politikou, ekonomika, ekonomikou, ano. ekonomikou ano. ale možná to nastavení lidí se bude měnit. Třeba větší touha po duchovnu nebo větší touha po přírodě? Já bych určitě řekla, že ano, je to souvisí to i vlastně s tím, že ten rok je šestkový a to je domov mm -hmm. rodina. A vlastně k tomu můžeme přiřadit i kartu číslo sedm číslo šest pardon, karta zamilovaní to je zase mm -hmm. o vztazích, jo? Mm -hmm. o rozhodování a tak dále. A tento rok vlastně bude, myslím, že 1. února vstupuje Tiger, což je takový zvíře bojovný a silný. Mm -hmm. A vlastně v čínské astrologii to bude rok tygra. Myslím, a, že vodního, viď? A vodního, jo. Mm -hmm. Takže zase je to element vody. A je to velmi zajímavé, jak ono to, když se podíváme, jak to opravdu souvisí, jo, že vlastně rok Jupitera, ryby jsou vodní znamení. Jo, jak vlastně i ta šestka patří vlastně k tomu domovu, to je zase radší energie, že jo, prostě. Takže ono, když se hledá, tak se vždycky najde, ale řekla bych, že celá ta energie vlastně toho roku bude pod tím vlivem toho takového jinu, i když, i když jako Třeba tygr je yangový, ale je to vlastně tím elementem té vody, ty energie toho tygra prostě zjemní, jo? takže nebude tak bojovný, ale tvrdí se, že vlastně a v tomto roce je dobré začít různé nové projekty jo? pod tou vládou, že ten tygr si to vydupe, jo? když se pro něco rozhodne, takže si jde zatím. A ten Jupiter zase je tou planetou štěstí, takže bych řekla, že vlastně jako dohromady ti, co jsou připravení, nebojí se a přeje jim štěstí. Že jo? a nemyslí jenom na sebe v těch různých projektech, takže by se spoustu věcí mohlo dát do pohybu konečně. A vlastně by se mělo těm, kdo jsou podnikaví a mají otevřené srdce, mělo by se dařit. Jo, v oblasti práce, kariéry, financí a tak dále, že by to mělo být dobrý, No. A takové ty změny i jako v politické oblasti, asi um, tam můžeme čekat právě, že na jaře různé změny, jo. že vlastně to, co je teďka čerstvě, moc nevydrží. A možná budou i nějaké třeba předčasné změny, volby, prostě pan prezident a tak dále to je taková půda, opravdu řekla bych, lehce minová, zaminovaná, ano. něco takhle předvídat, vlastně jako kolektivně nebo prostě společensky, ale určit, k určitým změnám tam určitě dojde. A já jsem přinesla i, udělala jsem horoskop vlastně toho 22. března, kdy vstupuje vlastně slunce do vstupuje slunce do znamení Berana. A to je zase energie, která utváří jakoby celý ten nový rok, protože máme podle mě teda tři nové roky. Prvního ledna, druhý je v březnu, když vstupuje tedy slunce do a třetí je v září, když zase po prázdninách děti jdou do školy, my se vracíme z různých dovolených a tak dále. Takže ale opravdu ta energie, tady vlastně to slunce, je v desátém domě toho 22. března a to je vlastně kariéra, to je zviditelnění. Jo? Takže hodně lidí bude mít na dosah ten úspěch, jo? to, co třeba chtěli celý život a pracovali na tom, aby něco dokázali, tak bych řekla, že vlastně jim bude prostě přáno. A ascendent je v raku, tak to je zase rodina vodní energie a tak dále. Hodně změn tady je v oblasti partnerské. Tady budou otřesy velké, protože Pluto je v sedmém domě partnerských vztahů na, a tam vlastně dojde k hlubokým změnám. Asi se už nebudou udržovat vztahy, které se nevyvíjí, kde prostě už je to, jak si řekla bych, jako mrtvý, kde jsou lidi jenom kvůli třeba majetku, penězům, dětem, někteří jsou kvůli rodičům prostě a tak dále. Takže kde není ta síla toho spojení, té tvorby, protože my máme i tvořit, že jo, vlastně v těch stazích, my se sejdeme třeba jako v nějakém mladém věku, tak tvoříme rodiny, máme děti, a když se sejdeme s někým v nějakém zralejším věku, tak zase můžeme společně tvořit jiné věci, že jo, prostě už tam nedochází k těm úplně rodinným vazbám, prostě plození dětí, ale můžeme vlastně vytvářet nějaké nové projekty, něco prostě co je obecně pro všechny jako dobré. No a spoustu planety také v osmém domě, a to je Mars, nebo spoustu Mars, Venuše a Saturn, a to je zase vlastně ta štíří energie, to podvědomí. Takže bych řekla, protože tam je Mars venuší, to je, to je muž a žena. A Saturn, že to taky nějakým způsobem bude vypovídat o tom, že, o tom, že si nebudeme už na nic hrát, jo? že už není čas, a když je nám s někým dobře, a je to naše blízká duše. Tak prostě odhodíme masky, <laughs> nebudeme se nějak citově jako schovávat, ale že opravdu s kým chceme být, tak s tím budeme. A s kým to prostě nevíme, necítíme, nevnímáme, tak ne. No. Takže půjde hodně tedy uh, o, o ty vztahy a mm, uh, určitě a tomu svědčí i ta karta vlastně, karta zamilování která vlastně je i o takovém rozhodnutí na té kartě, jsou většinou muž a žena a nad, něma, a nad něma je anděl, který jim žehná. A to jsou zase ty určitý stavy vědomí, že jo, prostě my jsme na lásce, jako partnerský, ale na lásce vyšších oktáv taky. Čili té bezpodmínečné lásce a tak dále, kdy se máme mít rádi mezi sebou jako lidi, že jo. Když někdy je to opravdu docela náročné, že jo. To rozhodně. <laughs> no. To by bylo o vztazích. Prosím tě, jak to bude vypadat ekonomicky? V podstatě se zdražuje inflace, bohužel roste. Příští rok by se snad měla zastavit. Co říkají hvězdy? No, podle, podle toho postavení, vlastně, protože uran je stále ve znamení bíka, což je kvadratura, že vlastně k tomu uh, vodnáři, tak uh, v podstatě uh, řekla bych, že to bude dál náročné. A, a že budou dojíždět vlastně nějaké hří, hříchy z minulosti. Jo? To znamená, jestli si vzal někdo zbytečné půjčky nebo prostě přecenil svoje síly. Uh, tak určitě to bude muset nějakým způsobem jako dohánět. Jo. Spoustu různých podnikatelů, muselo zavřít svoje živnosti. Různý uh, prostě řekla bych, že to je uh, taková čistka a že zůstane jako to, co to, co má cenu, jo? že to je vlastně čas takového tříbení taky, jo? že spoustu věcí je opravdu úplně jako zbytečný, nej, zbytečný profese, zbytečný jo, nějaký činnosti, zbytečný výrobky, jsme zahlcený úplně nesmyslama z celého světa a opravdu v podstatě nepotřebujeme moc, že jo? stačí nám hm, k životu. Nemůžeme sedět ve třech autech, ve dvou, já nevím, bytech nebo barácích. Jo. Ta dovolená, jako mnozí z nás, jsme byli jako docela zklamaní, že moc nikam nemůžeme, že jo. ale tak taky, no, tak je to to, co je nad nad, že jo. A myslím si, že je to opravdu tak, že bychom měli hledat tu podstatu a ta je jako v tom božství, no, Té to spojení. To rizí spojení s božstvím. No. A s těma nejbližšíma být vlastně dobrým člověkem, být světlem tam, kde jsme. No. Když, mm -hmm. Ale to neznamená, že si necháme všechno líbit. že, jo? Kdyby, já když mluvím o těchto věcech, tak. Taky že jo, jsem člověk, který je na cestě a spoustu věcí jsem ještě nezvádla, asi jsem někomu i nějakým ostřejším slovem. Uh, uh, taky ho, ho, spolu, asi taky lidi naštvala, ale prostě je to tak no že když je na vás tlačeno uh, tak kolikrát taky jako vybuchnete jo, prostě nebo uh, já jako nějaký předvařování a hra, hraní se na to že jsem lepší než jsem tak to teda ne jo. já třeba jsem sama před sebou upřímná a cítit se dobře že jo takže dělám jenom to, co můžeme, jo. vlastně z toho, z toho místa, toho poznání, z toho, z toho, na jaký jsem vibraci, tak můžu dělat to co, to, co můžu, ale taky se chci vyvíjet a měnit jako dál. No. Prostě. Je to tak. No. Je to správně. A každý by to tak měl mít nastavené. No. Je tady doba, doba transformační, tak já měnit se chci. No. A když vidím, teď jsem byla na různých akcích a mám nesmírnou radost, nebyly ezoterní, byly spíš umělecký a tak dále, kolik mladých lidí je úžasných. Opravdu krásných, tvůrčích, mil, milých, jo. Třeba jsem byla na design bloku a byla jsem úplně nadšená, jo. jak tvořej, jak se rozvíjej a jak vlastně nemluví o tom božství, nebo o nějak, oni to nějak žijou, mají to v sobě, a vlastně propojit ty světy, ty různý e, gengy, klany, že jo, tak e, to je taky naše úloha, aby jsme mluvili vlastně stejnou řečí, jo. ale vlastně ta řeč je i mimo, ale je to od srdce k srdci. Že něco vyzářuju, že nikoho neodsuzuju, naopak, že ty lidi jsou mi milí a blízký a že mi připadá, že vlastně takhle to bude jako dál, že to bude o tom vyzářování a že ty slova už jsou zbytečný prostě něco říkat a že stejně ten druhý to navnímá, že jo. Každý máme, to cítíme, jak kdo nás přijímá, prostě jak nás má rád. A to je vybraceno. Ano, <laughs> určitě. Jiruško, prosím tě, měli jsme teda politiku, ekonomiku, co se týče počasí. Máš pro nás dobrou zprávu: nebude suchý rok. Voda, voda, voda. Uh -huh. Bude uh -huh. Sucho nebude, ale na to jsou určitě lepší. Kolegové, kteří se tím zabývají. Jo. Zdraví ještě jsme neprobrali. To zdraví, no, zdraví to je tak podstatný. Já teda vnímám z toho všeho, že vlastně ten zlovit by měl pomalu ustupovat, a že už i vlastně to moc lidí ani nebere tak vážně. Jo. Jo, že vlastně už jsme pochopili spoustu věcí, co je zatím. A takže ne zbytečně hloupě někde riskovat, ale že vlastně uh, hodně dělá ten strach taky, jo? Že, že jsme se báli a tak dále. Ale tak um, je to taky o osobní svobodě, že se nebojíme a nenecháme se zotročovat, že jo? prostě zotročit. No? Tak prostě tak to je. No? Takže zdraví jako určitě rok 22 přinese posun tom, že vlastně já bych vnímala, že někdy na podzim už by měl být docela jako období, možná ještě v létě budou prostě nějak tak jako se snažit ty elity nebo ti naši vláci nás ještě nějak omezovat, ale že ten podzim už přinese opravdu tak jako tu svobodu v tom rozhodování, chceš nosit roušku, chceš tady, chceš takhle, chceš, že ten podzim a konec závěru roku 22 už bude v takovém úplně jiným vlastně módu, jo, co se týče vlastně, tak to jsou kolektivní předpovědi, pro každého to je jinak, jo? je to velmi obecný. Takže takhle to je, no. Co bych ještě tak řekla, no. tak tohle jsme probrali, já jsem přinesla tarotové karty, mm -hmm. takže budu moc ráda, když Alžběto, vytáhneš jednu kartu jako kolektivní zprávu, co si máme uvědomit. Pro příští rok? Pro příští Dobře. rok 22, tak ano. prosím, zamíchej. Jsou krásný. Nádej, Necháš to na mě nebo radši ty? Ne, prosím te, ano. Takže jaké téma bude mít společnost příští rok? To hlavní téma. Ano. Dovolíš? Ano. Tak. Jo, děkuji. Ano, to ano. Tak, prosím, levou rukou jednu kartu. Uhum. Úžasný. Karta Velekněžka. Zase, no to je nádhera. A tu, jestli to můžu prozradit, si vytáhla i ty. Uhum. Ano, protože karta Velekněžka to je vlastně uh, intuitivní ženská energie, kterou vlastně mají i muže. jo. Protože každý z nás má v sobě jin a Yang také, a uh, tady je vlastně můžeme to přiřadit k tomu, že Jupiter je v rybách, že Neptun je v rybách, takže to je to vzedmutí vlastně toho duchovního potenciálu tady toho našeho prostředí, našeho národa, toho, že opravdu já nevěřím tomu, že Češi jsou ateisti, to není pravda, ale to vědomí je prostě hledáme tu, neopíráme se O, to, o ty stará náboženství, jo, která jsou už prostě a, přežitá. přežitá mhm. ale, a je to systém, že? Je? je to systém, přesně tak. Ale hledáme něco nového, živého, prostě vlastně spojení a, víry a vědy. Určitě mhm. bez zesporu, jo, protože my jsme lidi, m, kteří máme spoustu informací a právě proto potřebujeme někdy možná i ty důkazy. A já jsem přesvědčená, že vlastně tady to naše území a ten potenciál lidí, který tady žijou, je obrovský, obrovský. Jenom je spící, mnoho z nás jako se bojí, nevěří si, nebo jsou i líní. Jako. To je další vlastně nectnost, že... A, jako mnoho z nás vždycky čeká, že to udělá někdo druhý, že vlastně dá ten impuls, že někdo bude vlastně v čele toho těch lidí. Jo. A to je, to je veliká škoda, protože vlastně to máme každý z nás probudit v sobě a nebát se i vlastně, co říká někdo jiný, jako nebýt závislý na názorech druhých lidí. Vůbec ne, prostě protože my jsme vlastně ty průchozí kanály toho vědomí, který skrze nás mluví, jo. takže to je prostě krása, že to není v o omém egu, že to říkám já, ale že vím, že vlastně jsem jakoby takový překladatel, takový jako mluvčí toho vlastně nehmotného světa. A když se to pak zrcadlí v tom reálném životě, tak mám ohromnou radost, no, že vlastně uh, jsou to faktický, jasný, hmotný věci, které se stanou. No. Já ještě, jestli teda dovolíš, tak jsem si přichystala takový uh, vlastně modlitbu svatého Františka. Určitě. A um, takže to bych ráda přečetla. Protože to byl právě, si myslím, vlastně konkrétní člověk, bytost, která byla plná toho vlastně ducha té boží jistry. Tak učí mě, pane, nástrojem. Pane, udělej ze mě nástroj svého pokoje. Kde je nenávist, tam ať přináším lásku. Kde je křivda, ať přináším odpuštění. Kde je nesvár, ať přináším jednotu. Kde je omyl, ať přináším pravdu. Kde je pochybnost, ať přináším víru. Kde je zoufalství, ať přináším naději. Kde je temnota, ať přináším světlo. Kde je smutek, ať přináším radost. Pane, učiň, ať nechci tolik být utěšován, jako spíše utěšovat. Být chápán, jako spíše chápat. Být milován, jako spíše milovat. Neboť tak to je, kdo se dává, ten přijímá, kdo na sebe zapomíná, ten je nalézán, kdo odpouští, tomu se odpouští. Kdo umírá, ten povstává k věčnému životu. Takže to jsou slova z nějakého 16. století, ale myslím si, že vlastně ta informace, když se to i přeložíme ve svém srdci, je stále živá. No? Jsme samozřejmě, já jsem asi si, kde teda František Svatý žil, několikrát navštívila a ten jeho duch je tam pořád. Mm. Pořád, pořád. Genius loci. A já si myslím, že my žijeme na takovém území, kde vlastně ty naši předchůdci a ty velké duše jsou tady taky zakódovaný? a my jenom se musíme navibrovat na ty místa, na tu jejich informaci a spojit se s našimi rádci a je to úplně reálná činnost. Souhlasím. A Věrušku, prosím něco co bys tak měla na závěr pro diváky? Co bys jim chtěla doporučit do příštího roku? Naladit, hmm. nasměrovat. Hmm. Mít se rád sám sebe, přijmout se. Protože jak je to takový vlastně jednoduchý. Mám jenom v životě ty karty, které držím ve svých rukách, žádný jiný nemám. Můžu hrát jenom s tím, co jsem dostala. Co hmm. tak to je. Jako nehledět, že někdo se má líp, že někdo je, já nevím, takový makovej, že je na lepším místě, má víc věcí, má rodinu, má peníze, je slavný nebo tak. Prostě přijmout e, sebe sama e, v tu chvíli v tu a žít v přítomném okamžiku je to tak, protože nemáme ani minulost, ani budoucnost. Máme jenom tady a teď. Takže a ty karty, které máme nyní ve svých rukách, které zrcadlí náš život, naší podstatu. Mudrá slova na závěr. Moc děkujeme a Těším se zase, uvidíme se dřív než za rok, ale těším se, že předpověď na další rok bude možná zase o stupněk pozitivnější a veselější. Lepší bude určitě, ale záleží to na nás a já ti taky děkuju, Alžběto, za pozvání a děkuju za vaší práci na cestách k sobě. Děkujeme.